jedem na patro, střecha, nějaká parkování, nějaký, budeme tam dělat píčoviny, jsme tak v centru Černý most, budeme tady dělat parkour. Hlavně za jak dlouho nás vyhodí. Co myslíš? Kolik dáváš minut? Začíná to právě teď. Teď jsme přišli sem. Tady se zaskákat. Jdeme si to tady nějak postavit a ozveme se vám. Já jsem ho nevypnul. Jsme tady a už se tady jedou bomby. Mě čuměli lidi. Lidi na tebe čuměli. Už tady máme něco postaveného. Předveď nám nějaký triček, fíček. Já? No, nevolám. Dělej, nefrajer. Tak mě natoč. Wow. Shit. Máš tam natočení. Ty jsi koko. Vyhodili nás. Řekli, že můžeme skákat na těch trampolínách, co jsou tady. Mokrý. A že tam nesmíme 24 hodin. Už je celkem dost. Přijdem zítra. Tady si zaskáčeme ještě a už by jsme mohli končit. Dovolili nám to. Dovolili nám to. Jo, mazáme. A tak. Řekli nám, že můžeme jít skákat na trampolínky a právě nějaký dědula přišel a vyhnal nás do prdela. Jaký Rusák, vole. Jo, mluvil divně. A to byl asi Ukrajinec spíš. Prdel, Já se v tom vyznám, že jsem taky z Ukrajiny. Jdem na parkour park. Tam nás nevyhodí a ten debil jde někam do prdela. Kámo, ty vole, on je nějaký divnej, kámo, Rusák. Z toho vidět? Ještě jo, počkej. Tamhle ten v modrý vestě, já nevím, jestli ho vidíte. Jo, vidíte ho. Já jsem mu prostě řeknu. Tam byl prostě a... Kámo, já jsem mu řeknu, ať teda zavolá. Jenom jsme stoupili kámo, na... měl si tam zůstat, hej. Já bych se s ním hádal, vole. Ne, to ne. Ne, to je kámo, píčovina. vážně. Ne, vážně, vole. Tak nás ale tak řekli nám, že můžeme jít klidně na ty Můžeme jít na trampolíny. trampolíny. A nějaký posraný Rusák přijde, vole. To byl Ukrajinec. To byl Ukrajinec, to byl můj brácha. Tomu za to dávají vodku, aby vyháněl parkouristy. Co, předvedem něco tady na té trávě? Hlížej se a skákej. To byl pěkný. Trošku dál, Prdele dělej. Jo, takže dělej. Co dělat? Ne, protože tam dělej. Ty dáš keše z místa, WTF. Bude to na YouTube, takže hej. Tamhle skákal tady. Ne. To nebude dávat na YouTube. Ne, kámo, lidi nás hejtí, to vymažu.